Hezký den, dneska se podíváme v rychlosti, jak otizolovat vodič. Já už to nemám otizolovaný, takže si ho uštípnem. Tak, a máme takové dvě základní možnosti, dělají se dva typy, nebo dělá se víc typů, ale nejpoužitelnější je tento, který odholuje takhle do strany. A pak se dělá tento typ, jo, který odholuje tímto způsobem. Každý typ má jiné využití malinko, záleží na prostorech a tak dále. Mně teda osobně vyhovuje spíš tento typ, ale občas jsem se setkal s tím, že jsem musel použít toto. Jinak tady to je z AliExpressu, jsem s ním docela spokojený, funguje to jak má na klasický vodiče, akorát na fotovoltaický vodiče je to problém, protože ty jsou strašně pevný ty izolace a tam to prostě nefunguje dobře. Tak, tyto oproti tomu na tu fotovoltaiku jsou fajn. Pardon. Tyto jsou fajn, ty berou i fotovoltaický kabely. Tady se dá nastavit, jak moc má být ten přítlak. Tak si to ukážem. Podle předpisu si odizolujeme tu část vodiče, kterou potřebujeme. Jenom zmáčknem. A hotovo. Jo. Úplně bez problému, krásně odizolováno. Pokud bych chtěl znova to zkusit, tak to zase jenom tady takhle, tak to jenom tady ustříhneme. Tak a můžeme to zkusit těmi druhými. Tak zase dáme si to tam, jak potřebujeme, podle předpisu. A hotovo. Úplně bez problému. Tak. A na odizolování vodičů nic není. Jak vidíte, jde o to si jenom zvolit vhodný nástroj. Samozřejmě je možno to odizolovat i jinými způsoby, jako třeba nějakým nožem a tak dále. Popravdě nikdy jsem to nedělal, ale můžeme si to zkusit. Pokud byste doma někdo tyhle ty nástroje neměl, no tak pak je otázkou, proč vlastně ten vodič potřebujete odizolovat. Že jo? Určitě je na to potřeba nějaký nůž ostrý. Tento ostrý třeba rozhodně není, ale můžeme to zkusit, jestli to půjde. Jo, jako... Jako nějakým způsobem to jde. Ale žádná sláva. Jo, takže určitě prostě pokud chcete pracovat s něčím, kupte si nějaký takovýhle odizolovátor. Tenhle ten třeba zrovna je z Parkside, to je z Lidlu. Ale nenechte se zmást, úplně stejný typ prodávají prakticky všechny značky v té cenové relaci do pár tisíc, akorát jsou přebrandovaný, je tam jiný logo, ale všechny ty kleště jsou stejný, liší si třeba jenom tím, že tady nemají 3 zoubky, ale mají 4, prostě jinak je to úplně stejný. Jo, tady ty z Lidlu stály myslím 200 nebo 300 korun a prostě pro tu základní práci jsou úplně v pohodě. Tyto z toho Alíčka, ty stály asi 10 dolarů, ale tady s těma z Lidlu jsem spokojený víc. Jo, já říkám z Lidlu, ale oni jsou reálně z Číny. A když si vygooglíte nějaký takovýhle odizolovávací kleště, respektive i krimpovací, tak najdete jedny a ty samé z X značkách a jenom jsou přebrandovaný a rozdíly jsou minimální. Takže když budete kupovat něco do 2000 třeba, 3, tak většinou dostanete úplně to samý. Až pak ty dražší můžou být malinko jiný, ale to se vás vůbec netýká a mě taky ne. Takže tady ty z Lidlu za 200-300 úplně super. A odizolujete tím cokoliv. Utřinete vodič, odizolujete a všechno v pohodě. A předem říkám, že od Lidlu jsem nedostal ani korunu za tohle video. Koupil jsem se jenom proto, protože na Lidlu nakupuju často. Líbí se mi, že se dá vrátit zboží do 90 dní, když nejste spokojeni. A jak říkám, je to jenom přebrandovaný. A žádný problém s tím nemám. Tady ty kleště jsou super. A jak vidíte, odizolování vodiče není žádný problém. Tak, díky za shlédnutí, budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Naschledanou.